Na druhém místě se umístil Jaroslav Vaňátko. Tygr z Bompračemu. Akorát koukám, že ten tygr má kozy, to je nějaký divný, ne? Pozor, pozor. Pozor, jdeme na první místo. Na prvním místě ve třídě N2000 se umístil Jan Špic. To je samý tygr tady. Gratulace! Jaroslav Vaňátko. Na druhém místě Václav Hlaváč. A zvítězil Jan Špic.